Já jsem si dovolil se tady trošičku krapánek rozšířit. Jednak jsem tady stavil něco u přístavu, tady máme nový děla dvě na obranu, tady máme nějaký ty doky či co. Ale teoreticky bych to mohl prodloužit ještě, když jsme u toho tady. Takhle to vypadá tak nějak divně, si říkám, jako jak tam nosí ty krabice, že jo? teoreticky bychom to mohli tady, jestli to teda půjde. Jo, ono to jde, okej. Aby to tak nějak jako vypadalo. Dobrá, to by šlo. Tak, tady jsem udělal další ten jeřáb na to opravování. Takže to... To by nám mohlo taky pak urychlit případně nějaký opravy těch lodí. A by mohlo fungovat. Pár nových domečků jsem tady postavil. Nic zásadního, bylo potřeba pár farmářů. Už nám to zase narostlo. Ale co je asi nejdůležitější, no jedna z důležitých věcí, tak muzeum jsem postavil tady exhibici. No, výborně, ještě mám nějaký ty expedice, dvě expedice jsem dělal. Muzeum jsem tady rozšířil o exhibici. Se mě nenapadlo, já myslím, že se bude dávat do toho muzea a ono se to dává vlastně jako zoo. Když se dělají ty pavilony, tak se dělají exhibice a ono to musí být napojený na to, takže to tady budeme si nějak prodlužovat či co. Uvidíme. Zoo má novou exhibici, nebo pavilon, papoušku. Takže kokatů. Máme nový papoušky. To je další věc. Dále pak, co tady je nového? Tady nic asi. Tady je nového to, že těžíme ropu. Že jsem začal s těžbou ropy. Vypadá pěkně. Můžeme dát tenhle pohled spíš asi. Aby se nám tam nepletla ta UI. Takže pánové zde těžejí ropu. Ropa funguje trošku jinak. Ropa se přemisťuje nebo tady převáží pomocí vlaků a kolejí. To jsem ještě neviděl. Nazdar uši, vítej. To jsem ještě neviděl, jak se to jsem to postavil jenom a neviděl jsem ten vláček, jak jede. Tak se podíváme na to. Mně se líbí, jak opravdu jako ten sud se pohybuje jako zvlášť, to je úplně krásně všechno naanimovaný. Tohle je opravdu skvělý, tohle se jim opravdu povedlo. Hele, a veze. Veze to, a je tam člověk dokonce na tom vláčku. To je krásný, počkej, cože? Jo, expedice, tak počkejte, to musíme to. Já jsem rozjel expedice nějaký... Guardian around the clock is cabin. Je zase nějaký nemocný, takže budeme hlídat. OK, to je v pořádku, to se povedlo. Tak jedeme dál. Takže to jsme postavili. Tady se to pak vozí sem do tohohle z toho, to je jakoby takový skladiště. V podstatě pro tu ropu. Jsem to musel posunout tady ty doly na ten písek, tak jsem šoupnul a Naštěstí to máme tady hnedka u moře, což je super, to vyšlo krásně. Takže to tady máme. A co dál jsem dělal? Nic asi zásadního tady. Vápenec. Těžíme, důl na vápenec. Tak, máme rozjetou těžbu vápence a tady máme ocel, vápenec a máme tady jakože ten to jako co? Železobeton nebo něco takového. Takže další stavební materiál, ten z těch hlavních stavebních materiálů. Ctrl Shift R. Jo, já vím, Ctrl Shift R. Ale já to chci z tohohle pohledu. Tak, jinak tady myslím, že nic nového není. Oni tyhle ty joudové chtějí brýle, ty mají, protože jsem měl někde dodávku, jsem někde něco ukořistil, tak zatím mají brýle, ale pak budou zase slepí jak patrony. Rum dovážíme. Všechno myslím, že stíháme. Což se mi nelíbí? Pollution. Okay.
všechno stíháme tak nějak dovážet. Ty brýle tady ještě nějaký jsou. Vápenec se těží. Ty hadry tady, to je obrovská produkce toho. Možná můžeme zastavit jednu tuhle fabriku asi, aby to zbytečně nejelo. Zase na druhou stranu si říkám. Co nám schází, ale tohle oblečení, ale já mám takový pocit, já jsem něco poslal odsaď, takže to by mohlo fungovat. Bude třeba přestěhovat průmysl na jiný ostrov asi. To je v pohodě. Zatím asi v klidu. A máme další ty? Máme další? My máme teda hodně těch do zoo. Tohle bude celý zoo asi, jak to tak vidím. Jo, hele, ono se nám to sem... No, úplně ne, ale... Tak, co tam dáme? Máme tady ty... to nejsou chovotnice, to jsou... Kurně, jak se to jmenuje? Meduzy, fuck. Morskýho koníka a nějaký ptáčka, už překládat nebudu. A tady máme spousta nějakých těch, tak pojďme tady dát morský koníky, to je docela hezký. Ryby, psu. Ale tady začka toho morskýho koníka. To je fakt pěkný. No, tak to je krásný. A můžeme tady vybudovat snad ještě jednu, že jo, se sem vleze. No to já to teoreticky můžu jako šoupnout, co? Můžu to nějak šoupnout? Můžu tady udělat nějaký škatulata? Daj se udělat škatulata mimochodem, nebo... Jo, daj se udělat škatulata. To můžu celý jako posunout asi o jeden. Ale já nechci, já jsem tady chtěl kolem toho vybudovat stromy. Okay. Teoreticky, kdybychom... To vybudovali takhle. A ještě nahoru. Tak by to taky šlo. Co? A mezi tím uděláme nějaký. To uděláme dva. A tady uděláme nějaký parčíky. Tak. Hele, jsou tady ptáčci. To je krásný. Medůzky, jojo, medůzky, tak. A vidíte to, ono to akorát vyjde, takhle to uděláme tady, tady pak uděláme všude kolem toho stromy. Noviny, jo, to je v pohodě. Já šetřím influence. Ona teď říš influence, hele, někdo si koupil náš, jo, ona si koupila náš ten, ty mrcho. A, what? No. Wow. Jo, to je pirátská expedice. Já jsem vyslal dvě zoo expedice, jednu pirátskou, tohle je ta pirátská, jedna zoo už dojela, takže teď jedeme jednu ještě zoo a jednu pirátskou. Jo, to je tady, tady jsem zatím nějak extra nic netokl, kolik jsme tady, tady jsme minus 40 peněz, to je nic moc, bude Nazdar Davide, vítej. Ještě zoo. Expedice se vrací, krása. Necháme se překvapit, co přivezla. Ona se tady rovnou... Ona se tady rovnou vytentovala. Hele! OK. Klobásy to měla sebou. Tak. Pojď sem, ať tam nezavazíš. Tak. Máme medvědy, máme medúzy, co je tohle z toho? OK, lionfish. To je taková ta... Ježiš, to je taková ta rybka, co měl, co byla v blázní výstřele, myslím, že v tom akvárku. Měla taký výstřel tím perem. Tak, my bychom ještě mohli teda udělat další... Jo, ty peníze jdou vám, když si někdo koupí ten podíl. Aha, ona si koupila ten podíl a já jsem takhle bohatý, OK. Jo. Teď už to dává smysl, hele. Teď už to dává smysl.
těma podílama, dobrá. No vidíš to. To je krásný. Mě to taky jednou řekl, že mé město je krásnější. Tak, už jsme měli nějaký festivaly v různých městech. Jsme na tom. O, my jsme krásný. Tak jo, už máme zase hnusný město. Jedovatý Perutín to je, A myslím, že byl právě v té blázní střele. Tam si to z toho právě pamatuju. Ale každopádně díky za info. Tak, takže tohle, tady by to chtělo pak upgradeovat nějaký populace asi, ale pak zde jsem se mírně rozšiřoval, tady jsme v plusu 1000 nebo 999, nějaký brambory jsem tady zase tvořil. A jak jsme na tom tady, co se týče věcí, brambory, no, tohle dobrý. Všude jsme na tom úplně v pohodě s čuníkama, s klobásama, s mejdlem, myslím, že kde je mejdlo. Mídlo, kde jsi tady, mídlo úplně, bo pivo, ježišmarja, tady je piva. Hele, to pivo, počkej, takže to je mej a tady je kolik piva, tady žádný pivo není. OK, hele, uděláme jednu věc. Vezmeme tuhle naši lodičku, pojedeš sem, naložíš tady to pivo a odvezeš ho sem nějaký, za prvý a za druhý, tohle to jede do mej, kolik to veze piva, 10. A takže povezeš míň, povezeš jenom 5. Tak. Šnapsu tady máme zase taky milion. Ten šnaps, kolik toho šnapsu do mej vozíš? Kde mej? Tady mej. Mej šnaps. A to můžeme asi nechat. Co? Záleží, kolik ho produkujeme tady u nás. A tady je šnapsu dost. Hadry, ty jsou tady na prd. Jak to vypadá tady za drama, ale... Tady klesá produkce. Tady klesá produkce a tady s hadrama to vypadá, že jich je spousta. Takže ta naše vlajková loď vezme hadry odsaď a... spousta nových návštěvníků našim hlavním... přijelo tady se podívat. Je škoda, že to molo máme takhle bytomně u té průmyslové oblasti tady zrovna. Je opravdu škoda. Chtělo to někde jinde. Ale už to tak vyšlo, no. Takže to je tady. Tady jsem pak se taky trošku začal... už tím zaobírat. Tady máme co? Tady máme uhlí. Já nevím, jestli tady něco stavit. Tady možná ještě asi ne. Uvidíme. Ale tady jsem začal trošku už to rozjíždět. My tady potřebujeme... Jako takhle, já je zatím nepotřebuju, to je ta hlavní věc, já budu muset asi teďka pořádně rozjet tyhle ty kolonie. Tak. A na nový svět zatím prdíme, na ten se podíváme za chvilku, tam se to taky celý tak nějak domotalo. Okej. Mohli bychom koupit nějaký. Výborně, to se povedlo. Mohli bychom koupit nějaký podíl někde od téhle Ching. Kolik to stojí? 165 000, OK, tak to je... Jo. Já nemusím klikat na tohle. A tady už máme podíl. OK, koupíme si další. Yes. No jo, já myslím, že to je helpful až. Tak, ta loď nám dojela, takže co jsem to říkal? Dej mi jo, aha. To je nekonečno. Je zajímavý, že když kliknete nekonečno tady, tak vám to zaplní všechno. Ale když kliknete nekonečno tady, tak to odstraňuje jenom ty jednotlivý sloty. A chleba tady není. Pekárny to chce. A pivo. Jak to, že tady není chleba? Jsou tady pekárny? Pekárny nestíhají. A nebo vyvážíme chleba?
z Maino. Já, my vyvážíme chleba. Počkej, a... Tady je kolik chleba? Tady ho je spousta. Uvelí klesám. Chleba je spousta. Otázka, jestli chceme... Chleba dělat tady. Jo, a mimochodem nikdo nebude kupovat podíly u mě, bábo. Tak, víte sem. teď tady chceme pěstovat, dělat chleba tady. Péct chleba zde, anebo chceme péct zde a vyvážet odsaď. Dobře, odsud stejně budeme vyvážet obilí, ale... Pravděpodobně budeme chtít asi péct zde, takže uděláme další pekárnu. Ze železné rudy a uhlí, jo jo. A tady, mimochodem, tady máme spousta farmářů a spousta dělníků. A ty dělníci se zatím nudějí. Dělníci by mohli, co, jinak z těch budov, co tady potřebuju, myslím, že mám všechno. Kostel, školu, hasiče, policajty. Policajty máme tady. Tady můžeme udělat asi druhý policajty. Školu máme tak nějak jakž takž. A já, co jsem chtěl tady postavit, tak je tohle stop. Dal se důl na ten vápenec. A my zde máme i nějaký železo a uhlí a měď. Takže mimochodem... Vy potřebujete dělníky. Tak, kolik tady máme? Dva měděný doly. By bylo hezký, kdyby se ty doly zvýraznily vždycky. Oni se nezvýraznují. To je jeden důl. A to je druhý důl. A proč je nemůžu postavit? Protože nemáme ten železobeton. Flagship at your service. Dej sem hadry. Tady je to jak s hadrama. Nic moc. 30 vezmeme. No pojď sem. Tady vyložíš pivo. Hele, festival umění. Je jedný škoda, že teda ty festivaly nejsou po každý jiný. To by bylo hezký, kdyby byly po každý jiný. A... Jo, mimochodem, nechceš se ještě zastavit tady pro cihly, prosím, oni tam nemají žádný cihly, já tam žádný cihly netěžím, protože žádný cihly nejsou oni. Pivo, hopsinky, já tomu říkám hopsinky, chmel, strašně málo, a chmel, tady je kolik chmelo, no vůbec, a pivo tak nějak stagnuje. Potřeba dovážet víc toho chmel. Trošičku asi. Co pak dále? Breakout. Ok. Morálka dostala zabrat. Bych mohl vyslat asi další lodě na expedici, protože my jich tady máme ještě... Pár, jo, tohle z té expedice morálka teda fakt dostala zabrat. My máme ale už jako náročnější expedice. Možná by to asi... Chom to asi zvládli, ale já nevím, zoo asi nějak nepotřebuju teďka tady aktuálně. Co chceš? Taking photo of Canary. To je tohle, že jo. Ne, to jsou fur coats, tohle Canary. Yep. Tak, konzervárnu vyfotíme. Hezké. Tady máš fotku.
Jasný. Co je tohle? Muzeum. Wow. Epický medailon. Ho. Dáme tam epický medailon. Plus 40 atraktivita. Sakra, počkej, uděláme to takhle. To je... To už nezměním. Já jsem chtěl tohle přesunout sem a tohle... Nebo takhle, tohle sem a tohle tam. No tak nic. A jo, prosím tě. Tak, to budou taky pavilony tady hezký. A ještě expedice. Expedice se vrací. Počkej, co jsme dostali za odměny? Double canister shot. Chain shot a dynamite. OK. Dobrá, takže to jsme všechno získali. What? Aha, já mám asi plno, že jo? Kloba asi plno a prkna plno. Chceme loď. Nazdar Azraeli, čau. Jako lodí máme docela dost. Ale bylo by to... Počkej, já jsem tě neposlal? Jeď. Tady vozí 50 toho šnapsu, protože ho nemá jak vykládat. Mám taky pocit, ale že všude máme klobásy naplno, tady ne. Klopčkej, prodáváme je vůbec na hlavním ostrově? Neprodávám, co? Tady ne, ale stoupaj, už jak budem prodávat. Prosím tě, uhni. A neprodávám to, víte, že ne. Tohle můžete zastavit, protože to je... plný. Všecky si vás koupím. Všecky si vás koupím. Tak. Všechno prodáme a bude. Všechno prodáme a bude místo. No, máme tady... Dobrá. Už zase můžete přestat makat asi. Jasně, dej si nohy nahoru. Jste si to zasloužili a... Záchranná mise, potential rewards, specialisté, zboží a... Consumables, ok. Ceasefire has ended. Akorát nevím, která loď je volná. To pošlem tu válečnou loď. Epiphany. My to máme expedice SD, rescue mission, assign ship, Epiphany. Zde, tak, Russians, jak Rusové, něco na kraftění, tak a věci. Force almost certain, to se nepočítá jako síla, to mě zajímalo, já vůbec nevím, co se tady počítá jako, dynamit se počítá jako síla, ne? Ale to je zajímavé, že to zůstalo zaškrtnutý. Wow. Jo, protože to je tady. Aha, to byl tenhle dynamit. Ok, jsem slepej. Vezmeme si sebou medvídka, nemůžeme. Tohle asi jako úplně nedopadne dobře. 38. 34. To bude velmi... Ačkej, kdy tam bylo těch 38, tady.
bude velmi asi rychlá expedice. Možná můžeme... Aha, mi to zruší, já myslím, že to můžu nabrat z toho. Ale tak to zkusíme, uvidíme. Uvidíme, zkusíme, vyzkoušíme. Ty spolu vždycky válčejí jako 5 minut a pak zase mír. Tohle všechno stojí. Bych to musel zase vypnout. Hide the bottle, it's the boss. Schovejte. Nemáme mouku. Máme obilí? Nemáme mouku. Nemáme obilí, nemáme mouku, chleba dochází, dobrá, jak to tady vypadá s obilí. Obilí je tady mega, proč ještě... Víc obilí. Vos asi všechno, hele. Tak a... Proč ten chleba vozíme zpátky do Mayence, když v Mayence děláme chleba? Nevím. Zdá se to být jako zbytečné. Ale... Jo, dobrá. To tady je. Takže... to jsme dojeli tady už určitě, jasně. Tady to sem a... Máš tady něco, co můžeme odsaď vzít zpátky na hlavní ostrov? Chmel jsme nad chmelem, teda s chmelem, s mídlem. Mídlo dochází lehce, ale na to prdím asi teďka. Takže pojď konečně sem. Tak, to by bylo. Co jim tady dělat? Co jim tady dělat jako za práci, protože je úplně moc... Tady teoreticky mohli vařit pivo. Teda taky, v tom případě. To by mohli. To bychom mohli tady vařit pivo, co? To bychom mohli. Tak, a tady uděláme další sklad, tady ještě se dá udělat spousta budov, takže ten sklad se tam bude hodit. Tak, chvilku to necháme běžet a pak až budeme mít zásobu sladu, tak budeme moct stavět. Jo, my máme ale strašně moc vlny, co... Hele! Asi jednoduše to uděláme, co? Počkej, kde to je? Tady to je. To je jen takovej náčrt tady. Co to udělat? Co to stojí tohle stop? Cihly. Ještě nemáme cihly. Tady děláme cihly přece, ne? Já přemýšlím si dát sem, protože pak nebudou moc zajíždět turima. A na to jim asi peču, co? A uděláme tady druhý dílo. Tak. By mě zajímalo, co se stane, když máte maximum surovin a máte a zničí vám tyhle ty... Nebo jestli to jde? Vám zničí, jde to, má to hitpointy, takže to bude zničit. Zničí vám tyhle ty skladiště. Suroviny asi zmizí, co? Jako děláme, pěstujeme, ale... Teda pěstujeme, těžíme, ale jo, fabrika na cihly. Hmm.
Oh wow. Oh wow. Ještě, že se hádají teda mezi sebou. Budou přímě jako já, kdybych vzal tu svoji flotilu, tak je můžeme zničit asi všechny najednou, že jo? O tom žádná, ale o tom ta hra není. Nebo, nevím no, jaký má smysl to pak hrát dál? Asi žádnej už. Jo, proč třeba přestal? Teďka. Hele, a můžeme... kde máme lodě? Kde máme nějaký klipper? No, fregata, to je jedno. Pojďte pozbírat ty věci tam. Škuner taky. Všechny lodě tam pošlete. Hele, škuner. Co dělá škuner tady s rumem? Nevím, ale... Pojď to vzít. Jo, já, on něco sebral vlastně, okej. Okay. Máme fregatu. Hele, už tam můžeš dát ty věci? Nemůžeš, protože jsme zase plní. Prkínka, proč nikdo nechce koupit ty prkna? Kupte někdo prkna. Brambory. Bramborová krize. Klobásy taky, ale klobásy tady nějaký jsou, ale volný, tak. Nic. Rum. Kolik máme rumu? Dost. Zásoby rumu jsou řádné, látky taky. Tak. To pozbíráme tady, jak... co jsme našli? Už nemůžeme. Hej! Albino Fenek. Hej! Pojďme zpátky. Jak nějaký socky to tady. Pošlete tam ještě ten gunboat. Pozbírat tohle, takový zloděj. Kura 118, vítej. Vítej. Takže to bychom měli tady. Tady já jsem se chtěl krapánek rozšířit, protože tady to bude chtít ještě víc lidiček. Tady na tom, my jsme tady plus 5600, to je krásný. Co vám chybí? Brambory. Ale já myslím, že šnapsu máme dost. Hele, tak se na to vykašlete, na tu produkci teďka asi. Ropy máme víc než taky dost. Co je tohle? Upgrade. Co to udělá? Ready for upgrade. Upgrade ne to. OK, to je skvělý. Co to znamená? Pravděpodobně jenom zvětšení. Protože to je sklad jako je tohle. Tady máte ty různé platformy, když to upgradeujete, tak máte další. A tady bude to samý. Máte víc vlaků prostě. Já můžu tady mít až 3 vlaky, ale respektive nepotřebuji, protože ta ropa se těží. Já jsem to teoreticky mohl postavit. No, on by to nezasáhlo všechny 3. Teda všechny 4. Takže takhle. A tady postavíme druhou a pak to navážeme a bude. No, dobrý. Tak a jo, vápenec se těží, tohle máme dost. Jo, fire is out of control, to ví, že jo. Tady máme klip pro jedno. Tam ještě nedojel ten gunboat. Trvá. Co ten požár? Kde hoří? Co hoří? Kde hoří?